love and then fell out. And I don't know if I can take the hit. I let a stranger in my bed, but I pretended you were him. Cause I needed to feel wanted. Dámy a pánové, můj úsměv na tváři ukazuje to, že neděle, prodloužený víkend, venku je nádherně, svítí sluníčko a nás čeká 25. kolo Fortuna Národní ligy, kdy domácí fotbalový klub Bavzor hostí městský fotbalový klub Vyškov, který hraje, jak víme, na cizím hřišti, ale chtějí se probojovat do ligy a my jim to znesnadníme, protože dneska zahrnujeme hezky, budou čarodějnice, takže přijde podle mě hodně lidí, budeme fandit a vyhráme minimálně 1-0. Když vyhráme 4-1, tak budu jenom rád. Takže příjemných 90 minut Fortuna Národní ligy ve Vlazovské Kotlině. Pa, pa.
hlavní ložení utkání pan Petr Doušák ukončil první poločas utkání 25. kola Fortuna Národní ligy Loži po boji Kuba Blazor a městský po boji Kuba Vyštov. Stav po první poločase 1-1. Kill if you let it. I know they got pills that can help you forget it. They buy.